Jak to je u vás s těma trenérama? Co ty pozoruješ na těch trenérech v případě, kdy jedeš dolů a jak oni se chovají a co tobě vyhovuje? No, tak mě vyhovuje, když má jako trenér vždycky pravdu, že jo? Takže já ho musím... To ti vyhovuje, když má trenér vždycky pravdu? Jo, já jako co řekne, tak udělám, že jo? Ale on se právě snaží o to, abych já se jako dokázala sama rozhodovat a tam nastává ten problém. Nemohl bych tě dělat trenéra. Co řekne, to dělám. To mi líbí. Hele, a jsou i třeba trenéři jako cholerický? No, dost záleží na tom, jako má náladu zrovna ten trenér. A co tak nejhoršího ti trenér udělal? Nebo nějaká jeho nejvýraznější reakce? To nemůžu říct. Můžeš. Tady vzhledem k tomu, co říká, on může říct úplně všechno. On se s tebou rozešel? To ne, toho bych doma nechtěla. Stačí na tréninku. Ne, to fakt nemůžu asi úplně takhle jako říct, ale... Já nevím, třeba skočí do vody za tebou, rozšláp... nějaký závod. Rošlápnu loď. Na loď na tebe, nebo... Já jsem většinou jako byla většinou vždycky druhá, tak to mě jako poplácal po zádech. Pádlem. Nevím... Pádlem? Ne, rukou. Rukou. Pádlem. Já jsem hledal nějaký extrémní projev toho trenéra, je mi jasný, že... Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.